Už si nejsem přesně jistý, před jakou dobu jsem přestal počítat dny. Nejsem si jistý, kdo přesně mě do toho sáčku strčil, nebo jestli jsem se tam strčil sám. Pomalu ale zjišťuju, že ať to bylo jakkoliv, tak tenhle můj útěk, tahle izolace, nic neřeší. Jenom mě konzervuje od ostatních. Na začátku jsme byli čtyři, všichni skoro stejní. Stejně mladí, stejně krásní. Nikdo z nás samozřejmě nevěděl, co ho čeká. A já jsem si tenkrát rozhodně nemyslel, že už ostatní nikdy nepotkám. Prvního poslali na sever. Nějaký čas se zdálo, že v tom permafrostu dokáže přežít věky, ale nakonec roztál a začal plesnivět. Druhého poslali na hlídku. Nejdřív jsme si mysleli, že ho to počasí dostane jako prvního. Ale potom se ukázalo, že se měl nejlíp z nás všech. Až dokud ho neobjevili místní z vesnice a nezačali jim vadit. Třetí si zažil to peklo zblízka a jako jeden z prvních poznal, že takové vedro prostě nemůže žádné tělo vydržet. A začal se drolit, jako se schlá hlína. Dneska už ale stejně bude po nich. I kdyby se nakonec potkali, tak jak to bylo původně v plánu, tak by to jejich těla stejně nevydržela. A mně se z původního strachu o přežití stala jen nekonečná rutina. Vždyť já už ani nevím, kde přesně jsem. Kde leží ten sáček, co mě drží při životě. Dokud mě někdo z toho pytlíku nevytáhne, tak můžu žít klidně dál. Jen nevím, jestli o to ještě stojím.